Jsme tu zpátky s naším podzimem. Podzim je velmi sichravý a je samé bláto. Ovšem, padání listí také nikomu nemůže vadit. Ono to jaro, jak něco kvete, a to léto, jak se koupeme, je také bezva. A také není špatné pohled na sluníčko ráno v 8. Když se podíváte na rybníček, je velmi suchý a kytky tam taky moc nevládnou. Podzim nemám možná rád, že je všechno oschlé a sichravé. Ale na jednu stranu je zase dobrý a zábavný. Mám narozeniny, takže je to bezva. Jaro, léto, podzim, zima. Jaro, všechno kvete. V létě nejdem do školy, můžeme se koupat. Jsou dovolené. Na podzim mám narozeniny a není to tak zase tak špatné. A co se týče zimy, bubování, sankování, lyžování, snowboardování, hory. Teď ještě máme podzimní prázdniny, zimní prázdniny. Jsou Vánoce, to je taky bezva. Mějte se hezky a užijte si podzim. Ahoj!